Ale prosím tě, nepečám. Jo! No. Kde je starý čímo? Jo, ale to je něco na 500. Ty se rozsmíte. Já už si to prdele, ty vole, tam hlavně všechno, že budou na 10. A ty mi nejdu do kina. Do divadla. Nejsou to divně si to půjde. A už jako 3 na 5. No je to. Tady vůbec vědí, jak mi žije. To je hračka na 5 dětí. To je prosím hračka na 5 dětí. Ano. Ano. A ještě, aby pravých rovný, a když se to bude dávat na parlament, abyste nám svědčili přídavky na děti, jak máme žít ve stánu fůl takovýhle země. No, a už nám smrt jeden palec. A sled nám z toho nechtěrko. A tu máme jeden palec měsíc. To se řekl, svedli vás a tady. Uděláme reklamu, no. To je adio. Tuto si nemůžeme dovolit nikdo z našich pravých domů. A víte proč? Protože i když to odvětví, tak to prostě nemáme. A proč nemáme? Protože nám nechcete dávat přídavky na děti. Že? Tak už. A nic. A tady to je tričko z Horsu. To je od Horsu. A víte, proč nemůžeme dovolit my pravý domové tuto tričko? Víte, proč ne? Protože prostě nás nic nemáme. A víte proč? Protože nám nechcete dát přídavky. A tady vy jste viděli dobrá voda, máme tak zrzavá voda. No a vy jste věděli, co to je, a tady vitamin C, tu ta flaška nám vydrží na rok. Kapesníčky nemůžeme mít. Musíme brečet nad tím, jak se k nám vychová. A víte proč? Protože nám prostě nemáme. A víte proč? Protože nám nechcete dát přídavky na děti. No. A to už asi byl konec. A ještě nakonec. Víte, proč nemáme peníze?